Dobrý den, dnes tu máme toto praktické pouzdro na vidličky NGT. Jak je u zavazadel NGT zvykem, všechna jsou vyrobena z kvalitní a robustní tkaniny. Švy jsou velmi pevné, nikde nic netrčí, zkrátka a dobře, kvalita NGT. Uvnitř můžeme najít prostor na spoustu vidliček. Zde se nachází téměř celá série jak našich nerezových, tak našich hliníkových vidliček. Můžete vidět, že každá přihrádka je zaplněna. Obal je zevnitř pogumovaný, takže nehrozí nějaké provlhnutí a bez obav můžete dát dovnitř i zablácené vidličky. Obal poté můžete pohodlně umýt. Je určen maximálně pro vidličky délky 50 cm. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.